Hej, přestaň říkám, nahlava to sem. Hej, já nemám... Vůbec. Hej, rozbiju něco, steky Vladěno. Ne! To jsem nechtěl. Dejte mi ten... Hej, dej sem ten telefon. Rozbiju to. Na vás jsem ten telefon. Počkej, nám bouchnu. Čo? Neserte mě ty. Hej, neserte mě. Já jsem přišel z práce a chci klid. Dal jsem si kávu, chtěl jsem jí nechat u stolu si Take it on front. kávu. Take it on front. Hej, neserte mě. Take it on front. Málem! Ne! Tam to bouchlo! Zapnijte, vole. Jsi normální. A také to bude furt, budete mě Já poslouchat. nemám stůl. Kvůli telefonu. Děláš si srandu. Mě rozflákal stůl. Co to bylo? Tak to je první. Ještě chvíli. Už ne. Už to stačilo. Já jsem mu držel jenom telefon. Stačilo. Hej. Už to stačilo. Aspoň vidíš, co udělám, já udělám ze všeho kůničku. Já jsem na telefone. To mě nezajímá. Já mám telefon, já jsem měl asi na stole. Ne! Já jsem ho To měl. mě nezajímá. Víš to? Ne, televizi zkus. Co? Televizi zkus zapnout. Televizku. Stůl. Ne, mám telefon, já jsem ho měl na stole.